no. A kde je, vole? Nevím, všude doslova. Vyleženě. Hoc her, ty kundo! Kurva. Ne, u mě! Ne! Ty vole, to mě poser, proč pak jdeš shotgunu? To nevím. Měl jsi říct, že tam je druhý. Jak to mám vědět, jsem to nevěděl, jsem dostal dozad, vole. Aha. Já tě tady nezvednu do piče. Dělej, to resneš, to resneš. Na to víš, jo. Ne, vážně, vážně, přísahám. Já samozřejmě, jsou tady tři na elektrice. A, to je slavý přísahám, tak to je extrém. Krista, ty neumíš stavět ani do píči. A se se zavře píču, když leží. Ježiši Krista. Ježiši Krista! Asi bych se zavřel držku, víš co, když ležíš. Já si bych tady slavit, tak zdrav. Ne, píča, jsou stak. Vy, ale to pomůžeš mi třeba? Jo, už běžem buste. Kamo, ok, vyhol se, že... Já mám to HP, ty kokota. No, tak mě radši necháš cítnout, tak jo, no. Vy, jak tě mrdám. Já vím, třeba tam přiš... Třeba jsem jednou zabil a přišel tam. Jo. Jo. No, jo. Ty fakt na mainu. Zabij, ne? Dobře. Jdu a ty Harley, kurva. Je nahy, ta kurva, ne. Aha, to není dvojní. Tak to je někdo jiný úplně zas. Rampoval? Rampuje? Se rampuje, bro. Je, na, je nahy. Peach má 5 HP. Se jako nemohou trefit. Co? Nemohou trefit. Jo, nemáš. Mám tady trak, vole, že já tam jdu trakem. Jo, tak jo, já jdu fajtit. To zatím vidíš, že jsem sám a utíkaj ode mě, no. Ty pičo, starý babáček, už je, ne? Kam oni se hází ryby prostě, kámo. A kde jsou? Tady, že jo, oni čupí oba. Pojď, kundo! No to víš jo, vole. No to víš jo, zapomeň kam, že mě harpuneš, bráško. Se posral asi, ne? To mi nevyžereš, Violeta. To ono málo, nebo co? Možná. Beru dragon do zásoby. Ne. Oni prostě vyle... Oni vylež... Oni utíkaj! Oni prostě vyležuje a utíká, kámo. Teď si to jsi sám do píče, kurva. Jdeš? Jo, zatím byla, že jo. Proč to byla Violeta tahá? Tyba, proč musím dávat permu? Kámo. Hraj mu permu do píči hned. Radši hrajte, koko, ty po ně pomoc, jebe ti. Když to zžíváš hovno totální. Jsi horší než Caps. Já to zas asi ne. A kde jo, jsou ty borci? Tady, kámo, prostě oni utíkají, já nevím, co dělaj. Jak můžeš dostávat hity, ty debilku? On prostě utíká, otočí se, snipne. Utíká, otočí se. No říště, on hraje na placement, kurva, tak ho nech. Ježiši Kriste, on ho jde autem. To se, viděl sám ten borec? Byly dva, vole. Tak druhý už utekl. Kámo, to nemůžeš. To nemohlo někam utíct. Nemáš nějaký shieldy? Nemám, vole. Mám flopery, jestli chceš. To mi dělám, no. O, počkej, tady je upgrade. Mám 400... 300, no. Kámo, ale proč utíká, jako? Já nevím, co to za hráče. Čo se bo? Že, kámo, já běžím rovně, oni dám dva hity. Tak jsme našli... Tak jsme našli jeho... Že, kámo, jsem dostal snipe, nevím, s kama, kámo. Dostal crack, Violeta.
Za tou stěnou, dostal crack píkem, já ho nemůžu. Čekaj, já se prokopávám. Potřebuji nějaký shieldy. No nic neměl, nic nice. Do. Nice. Kamo, můžeš... Co to je prostě za hráče, kámo? Ty píš, já jsem mám posral, jak jsem tam vlez. To je ono. Jak jsem to řekl. Ty čo, Apex se nezdá jako, ale to hard vacky mašina. On je sám? Ne, není. Dostal jsem snipe. Na mě jeden replay, co je? Nebo nevím co dělá, běhá kolem nějak toto. No! Ježiš, ta dragon je tak dobrá. Neměl minička? Jo, nice. On zdarol ten druhej. A on zase bude mě taky krv. Jsem píknul, 150. Počkej, druhý tým nám nahoře. Já vidím. Na mě! Ježiš, ta dragon je tak dobrá! Je tady u mě, chilli, je krkle. Chilluj, do. Podjebám ho zo spodu. Padá. Dead. Máš tady splasha. Kamu měl ten dragon je god. Jo, je dobrá. Už jsem zase najeval 130. Na mě edit lag kokot. Headshot snipe. Skra... Ne! OK, vyholte. OK, dobře, jenom prostě neumí přeskočit zábradlí. Znám insane pre-fire, ale 110. Nice, tak se schovávej se za autem, no bráto. Oba nahitovaný. Do jim. No, oba u mě do píči. Ten červený má málo, Zkus se někam odplazit. Ježiši Kriste, do piči vole! Chilluj! Já chilluju vole. Tak chilluj. Ten červený měl dostávat jedno hápko. Dobrý, že na kole. U mě někde. Do. Jdeš, pojď pryč. Ano. No way. Řekni. Ne! No, tak jako ne, vole. Replay se nic z vrchu do píči, jak ne, kurva? Má shieldy. To je finish, je u mě. Tak ho zabij, vole. Já nemám nic nabitý, vole, no, já jsem se snažil. Já jsem dal 120, píčo. A pojď sem, tady máš bricky u mě. Spli tu bricky. A, dobrý. Dobrý, má white. A, to je free. A, ne, jsou dva. Oba krekli, tenhle už se vyhýloval, jo, macha, ale. Do, máš ho? Nice. Reklaj. Ty pičo. Máš tady fail lever. Skočí do tlamy, kámo. Nějaký... Nic neměl. Čo, miníčka, která metky do piči. Jsem někde viděl, kámo, nevím kde už. Mám pocit teda. Ticho? Jo, jsou tady na baráku. No to je v píči. Naproti mě, čumí na mě oba. Jako mám 80 hápek, no. Čtyřicet? 60 krát. 200! Ty píčo, pilová čárčka. Dobrý, mám všechno. Ježiš. Easy. Úplně všechno mám. Úplně jenom jen bounce pad, kurva. Kde jsou? Jsou pod mostem, ne? Jo, za mostem. On má raketomet. Dostal ding. A druhý je přímo za mostem. Kámo, to bude v píči. Ježišmarja, nezdraj ty žumpa. On hlavně skáče do píči. A stopy dvě leté, 32 dostal. Ten u tebe. Je low jako kot. Dead.
máš zlatý skár. A last je tam kempí v base. Tady je jeden. Mhm. Takže tam jeden u krystalu. Máš zlatý skár. Už jsou oba dole, nebo jenom jeden? Jeden jsem udělal. Píče, otvírám mapu. Aha, to jsou dvě sola, jsou dvě sola. A jo. Je v tom build fight, jak jsme byli. Minus to? Nevidím ho. Spraje mě píčo to druhý solo, kámo. No jdeme do za tenhle kokot. To je kokot. Rampuje. Uj! Rampuje píču. To dohrál, no, kupeček. Šel nahoru. Tady je strom jebnutý, pojď zničit ten strom. Ale to. Je hlavně včelo, a já tam nejsem. Včelo je vola. Já vidím před ten jeble. Jsem má. GG ty píčo. 20, ukáž? Píčo. Pojď, jakou jsi měl killu? 17 měl. Píčo, v pohodě hra. V pohodě hra.